Tak se to hodnotí těžce, protože jsem zklamaný. Chtěli jsme navázat na ten náš výkon, který jsme předvedli minule. A bohužel se nám to nepovedlo, hlavně v té první půli. Samozřejmě věděli jsme, že to nebude lehký, těžký jakoby i podmínky, takže spíš jakoby to by byl takový boj, ale v kterým bohužel první poločas domácí byli silnější a lepší. Takže ta remíza o půli pro nás byla takovým malým vítězstvím, bych řekl, o poločase. Udělali jsme tam jednu změnu, náš výkon bych řekl, že šel nahoru druhý poločas. A myslím si, že druhou půli, že herně jsme byli lepší než domácí, ale bohužel jsme strašně Lacino dvakrát inkasovali a proto jsme ten zápas dneska ztratili. I když jsme dostali první branku ze situace, na kterou jsme upozorňovali, kdy z druhé vlny Žitný s Trubačem, že jsou nebezpečný, tak jsme ho vlastně nechali v tom prostoru samotného a vlastně inkasovali jsme. Reakce naše byla dobrá. Po hezký akci vlastně Tetourový, tak Azevedo vyrovnal. Myslím si, že potom v té fázi, kdy to bylo 1-1, tak jsme tam měli takové dvě, tři situace, které by, kdyby jsme vyřešili líp, tak jsme prostě mohli být jakoby ve 100% další šanci třeba ten zápas otočit. Bohužel se nám to nepodařilo a myslím si, že jsme trošku podcenili standardku, kdy v té fázi si myslím, že jsme spíš my pomýšleli na vítězství v tom zápase než domácí a inkasovali jsme po druhý. No. Tak bohužel a v tom závěru ještě tam byla šance Potočního a nějaký tlak, ale už se nám po druhý vyrovnat nepodařilo. No. Tak nevím teď. Tak prostor pro dotazy, pánové. Jílek má dávku, dobrý den. Dobrý den. Se zeptat, Heidenreich se dozvěděl, že nastoupí až hodinu před zápasem. Co s tím kalkulovali, nekalkulovali ve vašich plánech? No tak kalkulovali jsme s tím, že hra nebude, že jo? Protože samozřejmě jsme věděli, že má trest a dozvěděli jsme se to taky dneska vlastně před zápasem, teda, že hrát bude. No. Jestli jste nějak reagovali jinak potom, nebo jste už nic neměnil, nebo taktický pokyn jiný? No tak změnilo se to, že jsme čekali, že budou hrát domácí v rozestavení 3-5-2, jako hráli zatím všechny utkání a dneska vlastně, když jsme viděli potom tu sestavu, tak z toho zešlo to, že jsme tušili, že to bude asi ve čtyřce nebo ve čtyřčlenné obrané řadě a tomu tak bylo. Takže to byl ten rozdíl, než to, na co jsme se připravovali. Jakub Konečný, Sport, ahoj Luboši. Chtěl jsem se zeptat na uvolnění Luboše Reitera, protože jste říkali, že nebudete uvolňovat, pokud nepřijde za ní náhrada, proč teda nakonec jste se rozhodli jinak? No tak my jsme trošku počítali s tím, že vlastně, nebo měli jsme pět křídel a tam to vypadalo v úvodu té sezóny, že spíš skončí Carlos Azevedo, který byl tak trošku na odchodu, tak tu chvíli jsme nechtěli nikoho dalšího, ale situace se vyvinula tak, že Carlos tady určitě ještě minimálně ten podzim bude, nebo prostě je náš hráč a teď neodejde, takže z toho důvodu jsme uvolnili Rudu do Brna na hostování do zimy. Díky. Ještě jestli můžu, čím to, že se vám prostě nedaří nakopnout nějakou jakoby delší zápasovou sérii, která by se vám dařila jak výkonnostně, tak výsledkově? No, tak je to nevyrovnanost těch výkonů, jako si myslím. No. Dneska prostě bohužel, sice možná jsme i trošku kalkulovali s tím, že ta sestava, která vlastně byla úspěšná minulý utkání, takže že jsme ji nechtěli moc měnit, ale v týdnu měli zdravotní problémy některý hráči, takže třeba netrénovali jeden, dva dny a dneska si myslím, že trošku se to na nich projevilo. No. Dobrý den, tady jako Konečný ze Sportu. Dobrý den. Martine, pro vás asi hodně hořký návrat do Teplic dneska. Tak cítím se mizerně, protože jsem si dal vlastně vlastní gól a díky tomu vlastně jsme prohráli, takže ty pocity jsou hrozný. Zápas byl docela vyrovnaný a rozhodla ta situace z 75. minuty, kdy vlastně jsem si po jejich kopu dal vlastňáka a pak mě ještě trenér sundal, takže to bolí, no, prostě a hrozně mě to mrzí. Jílek Mara Franta, jak byste tu situaci teda popsal, jak to přesně padlo, protože tam byla skrumáž, tak my jsme to ideálně neviděli. No já jsem to taky ideálně neviděl, asi proto jsem se do toho gola dal, že jo, kdybych to
ale nechci se na nic vymlouvat, prostě asi jsem tam měl mít lepší postavení, já jsem tam byl se skejbalem a prostě jsem se ho snažil uhlídat a přišlo mi, že to propadlo přes první tyč, skočilo to a já jsem to chtěl odtrknout a možná mě trošku rozhodil, možná ne a prostě jsem si dal vlastňáka, no. Bylo to dneska smůlovatý z vašeho pohledu i kvůli té situaci v prvním poločase, kdy vlastně v 7. minutě už taky jste málem ohrozil, nebo ohrozil jste vlastní branku, akorát, že Honza Laštůvka to vytáhl. Jo, tam mě Lašty určitě podržel, protože tam přišel nepříjemný centr z levé strany a ten trávník byl dneska hodně podmočený a prostě to skočilo. Já jsem tu prsama škrtnul a Lašty vytáhnul fantastický zákrok, takže podržel mě, ale bohužel v druhé půli už asi neměl šanci, protože vlastně to bylo skoro z brankové čáry nebo o metr od brány a s tím asi nemohl nic dělat. Byl to nejsmůlovatější zápas ve vaší dlouhé a bohaté kariéře? No, tak vlastně nějaká už jsem si jednou v kariéře dal, tohle můj druhý vlastní gól, ale takhle, že bych ohrozil vlastní bránu v první i v druhé půli, tak to se asi ještě nestalo. A bohužel dneska prostě to byla smůla a nevyšlo mi to. A v tom prvním poločase byla ještě jedna situace, která vzbudila hodně emocí, to byl ten váš souboj s Pavlem Houlisem, po kterém domácí reklamovali pokutový kop. Jak jste to viděl? No, Moulis tam zpracoval balon vlastně do vápna a já jsem mu chtěl zabránit a jestli jsem ho lehce škrtnul, nevím, podle mě mohl normálně pokračovat ve hře, ale rozhodl se propát a pak video rozhodčí vlastně posoudil tu situaci, že to faul nebyl, takže asi tak. Trefil jste při tom míč? Že to vypadalo, že jste ten míč trefil? No, trošku jo, ale jako drcnul jsem i do něj, takže podle mě to byl normální souboj a video rozhodčí naštěstí posoudil ten souboj, jako, že byl čistý, takže není co řešit. Můžete teda připomenout ten první gol, do jaký sítě? Ten první vlastní gol jsem si dal v dresu Viktorky Plzeň a bylo to za stavu 4-0. Vlastně hráli jsme z Plzní, vyhrávali jsme 4-0 a já jsem si dal vlastně nějak taky ze standardní situace na 4-1. Tenkrát vlastně to znamenalo jenom, že vlastně nic to neřešilo, že jo. Akorát jsem golmanovi vzal čistý konto, ale teď prostě to řešilo, to vlastně rozhodlo zápas, takže dneska to byl hororový zápas, hororový moment pro mě. Ještě navíc v Teplicích, vlastně kde jsem působil 3 roky, takže o to víc to bolí, protože jsem se tady chtěl ukázat a já jsem doufal, že prostě po tom vítězství s Pardubicema tak navážeme a předvedeme lepší výkon a odvezem si všechny 3 body a bohužel se to tak nestalo a jedem domů s prázdnou. Jenom jaký byl teda týmový výkon Ostravy, jak byste to ohodnotil? Jak říkám, bylo to vyrovnané utkání. Myslím si, že první půli jsme trošku prohospodařili, vůbec nevím proč, ale domácí byli důraznější než my a měli tam i víc situací. Ale v té druhé půli už jsem myslel, že jsme se zlepšili a na ten jejich gól jsme hned hlavně vlastně za minutu jsme asi vyrovnali a pak rozhodla ta smolná situace.